krásný den, krásné ráno nebo krásný večer, záleží, kdy tady na to video koukáte. Každopádně já vás zdravím u nového vlogu, takhle ještě s maskama silikonovýma, který prostě za mě fungujou absolutně prostě skvěle. Možná si je společně i tady sundáme, no nic, ještě je nechám chvilku. A já jsem vám totiž ukazoval, ten vlog začínal, čekejte, já si tady jenom vypnu, protože mi to tady furt skáče. Ten vlog začínal, když jsem vstával, jakoby vstával, samozřejmě, že jsem už byl vzhůru, že jo, protože nějak jsem musel dát ten foťák na to natáčení, ale tady s těma právě silikonovýma náplastěma, který můžete mít i přes noc a podpořit jejich účinek ještě tady tou úžasnou maskou na spaní, která vám dorazí takhle krásně balená, když si ji pořídíte. Je to teda 100% morušové hedvábí a je to od stejné vlastně firmy, jako jsou ty silikonové náplasti. A takhle fakt opravdu má krásný balení. Mají, myslím si, že ve třech různých barvách. Já jsem ji dal zase takhle zpátky dovnitř, abyste to hezky viděli, jak to vypadá. Je ten materiál opravdu nádherný. Je to opravdu jemňoučký, krásně. A čím se vyznačuje tahle ta maska i oproti třeba jiným konkurenčním značkám, je to i tady napsané krásně, jo, že ona vlastně má gramáž 22 vlastně milimetrů, což je opravdu nejvíc, protože ty jiné masky třeba konkurenční používají daleko nižší tu gramáž. Jo. Je to i certifikace o Ecotex, takže úplně super. A tady si můžete takhle i přečíst vlastně ty její benefity. A navíc ještě vlastně tady i máte krásně popsané, jak se o ní máte starat, jak o ní máte pečovat tak, aby vám prostě vydržela co možná nejdéle. Takže za mě tahle ta maska fakt jako super krásná. Já jakoby s ní úplně furt jako nespím, nebo furt úplně jakoby minimálně, protože já jakoby nemusím mít ty masky, ale vím, že se hodně prodávají, jsou hodně žádané. Obecně tyhle ty masky na spaní, takže můžete pokouknout tady po tý, pokud hledáte opravdu nějakou top vysokou kvalitu. Navíc má i velmi příjemný popruh, který je pěkně tenonký, tady to vás neškrtí, můžete si to prostě upravit podle velikosti vaší hlavy a za mě prostě fakt jako skvělý. No. A myslím si, že na to platí ještě ten můj slevový kód. Já vám ho dám, když tak sem, který platí jak tady na tu masku, tak ale i na ty silikonové náplasti. A jak jsem říkal, tak si je společně sundáme. Doufám, že vám nevadí, já mám pozadí teda takhle televizi, nějakou snídaní s novou víkendovou. Čekajte, to mám nějaký křivý. Ty masky, fakt jako skvělý, no. Prostě mě už je jako trapný je úplně jako doporučovat, i když vím, že spoustu z vás si je už pořídilo. A kamarádka třeba ta si je taky pořídila a říkala, že jsou prostě fakt jako perfektní. To balení vypadá teda takhle, já vám to ještě tady takhle jednou ukážu. Je to prostě 100% čistý lékařský silikon. A tady to balení vlastně tak tady máte na to čelo, tady nad tím máte tady pod oči a tady dole ještě jsou, a ty jsou nanosoretky, ale jsou stejný jako ty pod oči, takže já je budu využívat pod oči, až už tady ty nebudou úplně fungovat. A jenom je sundáte, opláchnete prostě ve vodě a necháte uschnout a zase je pak můžete dál používat. Jako úplně super. Drží úplně skvěle, nikam se ani nehnou. Jo. A i přes noc, když v nich třeba spíte, tak taky. Tak prostě držej tak, jak mají. A když si dáte právě i tu masku na spaní, tak oni ještě, samozřejmě ona podpoří to, že prostě to lépe jakoby drží. No. Ale takhle je sundám. No, drží fakt opravdu pevně. Je. A tady takhle tu hlavní, protože já jsem z toho byl úplně pav v tom videu prvním.
kdy vlastně, já nevím, jestli to jako uvidíte, jo. Myslím si, že to uvidíte. Tady takhle trošku ten okraj, to ale zmizí. A ono to úplně vyretušuje, úplně to vyhladí, že prostě to je neskutečný, jako jo, co to dělá. A já to prostě doteďka nechápu. To vám řeknu jako upřímně, že prostě my si kupujeme různá séra a všechno možný, aby jsme měli jako vyhlazenou tu pleť, ale ono pak jako máte takovýhle jenom silikonový záležitosti, takovýhle doplňky, který vlastně nejsou napuštěný ničím a stejně to takhle úplně skvěle funguje. Takže to je prostě pro mě úplně jako nechápu. Takže tak, no, je to 100% silikon, jak jsem říkal, lékařské kvality. Můžete využít klidně ten kód, pokud vás to zaujalo, tak furt lepší, když to máte o něco levnější, že jo, než dávat plnou palbu. A pokud si je pořídíte, nebo už je máte třeba, tak klidně mi napište do komentářů, jak jste s nima spokojený, protože mě by zajímal i názor vás všech ostatních. Jako ano, ten vyhlazený efekt samozřejmě nevydrží, že jako prostě si dáte masku a týden máte vyhlazený jako vyhlazenou pleť, jo. To zase takhle úplně nefunguje, to bychom byli trošku jako naivní, kdybychom si mysleli, že to takhle bude, ale bylo by to fajn, kdyby to tak fungovalo. Takže ty masky prostě musíte používat opakovaně a prostě tím udržovat ten efekt, no. Takže super, za mě jednička. Jinak tady v tom vlogu uvidíte ještě Design Market, který je jarní, na který se velmi těším a na který vás samozřejmě vezmu sebou, jak jinak, že jo, vždycky to musí být, já jsem takový pravidelný návštěvník Design Marketu, už takový štamgast. No a teďkon, ještě v téhleté první části vlogu, bych vám chtěl ukázat líčení se značkou Focalure, kterou jsem objednával z Joomu, která mě velmi mile překvapila. Možná jste už viděli třeba tady shorts na YouTube, který jsem sem dával právě s líčením, a nebo na Instagramu, pokud mě sledujete, ale říkal jsem si, že to ještě udělám tady ve videu, že si k tomu něco řekneme, protože přece jenom tam je to jenom s hudbou a tady to bude lepší, že to můžu nějakým způsobem okomentovat. Takže na to se vrhneme právě teď. Já jsem si právě záměrně objednal z Joomu více produktů, abych s tím udělal kompletní líčení, kompletní make-up a musím říct, že tu mám svý favority, jak už jsem zmiňoval, takže vám o nich řeknu. A hned jdeme na to, ať to nemá půl hodiny. Jako první beru tady ten make-up. Je takhle z téhleté asi kolekce černé, protože více věcí je takhle černý a pak mám ještě i jiný, který mají trošku jako jiný obal. Je to odstín 03 teda, je docela dost, ne vlastně není světlej, tady ten je blbnouš, já už si to zase pletu s jiným. Má takovýhle balení, je to normálně s pumpičkou, jo, takhle. A já jsem ho zapracovával houbičkou, tak teď ho zkusím zapracovat štětcem. Je takovejhle, má takovouhle krémovou texturu. Vidíte, že vůbec není jako tekutej, že by třeba nějak tekl. Takže je trošičku takovej hutnější a má docela dobrý krytí a stačí ho opravdu málo. Jo, a tak jsem zvědavej, protože se štětcem jsem to neskoušel ho zapracovávat, tak jsem zvědavej, jaký efekt to bude mít, když ho zapracuju teda štětcem. Tak, co se týká teda toho make-upu, už ho mám nanesený, tak vypadá dobře. Ta pleťovka, bych řekl. Tím štětcem je trošku hutnější, takže ta houbička je určitě pro tu aplikaci lepší, protože i jak je vlhká a jako víc ho nasaje ten make-up, tak se s tím prostě lépe pracuje, lépe se zapracovává. S tím štětcem jakoby je to trošičku hutnější, ale ne zase žádná úplně katastrofa. A myslím si, že výsledek teda vypadá pěkně. Toho make-upu stačí jedna vrstva, on docela dobře kryje, není potřeba ho vrstvit a mám obavu, že kdyby se i vrstvil pak na sebe, že udělá takovej ten cakey efekt, že by pak vypadal jako maskoidně, jo, takže rozhodně jedna vrstva úplně bohatě stačí. No a jdeme dál a já tady mám totiž další krémový produkt vlastně a to je tady ta malá věcička, taky vidíte z té stejné černé kolekce a tohle to je v odstínu 11 a je to vlastně bronzer ve styku. A oni mají i jako tvářenky takhle v tom styku. Jo. Vypadá takhle, prostě klasika, takhle styk. Tady ještě ta ochranná věcička a takhle vypadá
ten styk samotný má krásnou barvu, teda musím říct, že jsem vybral dobře, a není ani teplá, ani jako studená, je úplně akorát. No a my si s tím uděláme prostě konturu. Jo, takže já takhle čárnu, jo, a tím štětcem, co jsem měl na make-up, tak to prostě takhle zapracuju. A krásně se to ztrácí, jak můžete vidět, tak se s tím fakt moc pěkně teda pracuje. Že prostě to neflekatí, není to tolik pigmentovaný, aby to prostě úplně vypadalo hrůzostrašně nějak, takže za mě tohle je skvělý produkt a je to jeden teda z mých favoritů, co se týká téhleté značky, co jsem si teda objednal, tak co prostě teď mám, no. Jinak oni v té nabídce, oni toho mají docela dost. Si tam takhle na koutíky. Mají toho dost v té nabídce od téhleté značky, takže jsem měl trošičku problém, co si vybrat, protože bych toho samozřejmě chtěl vyzkoušet daleko víc, ale nakonec jsem vybral a myslím si, že ne úplně špatně. Tak, jak vidíte, tak ta kontura vypadá fakt moc pěkně. Není to prostě nějaký jako úplně flek a vypadá to fakt moc hezky, prostě budu se opakovat. Málem bych zapomněl na korektor a to tu mám taky právě tady v tom černém balení a ten je v odstínu 02 a má takovouhle krabičku, je takhle balený normálně v kalíšku, je to teda, není to v žádným jakoby aplikátoru nebo že by byl v tubičce. Moje vyjadřovací schopnosti dneska fakt stojí za to teda. Jo, takhle vypadá vevnitř, je fakt jako takhle krásně světlej, takže nadám na prst. Stačí trošku a jenom na prosvětlení takhle těch koutků je krásně krémovej a díky tomu, jak je v kalíšku, že je takovej hutnější, tak i dobře drží a stačí ho fakt jako malinko a dobře kryje hlavně. Jo, a na to projasnění úplně parádní záležitost. Stačí fakt trošku jenom tenonká vrstva a podívejte se, jak nádherně to prosvětlilo ten vnitřní koutek. Můžu trošičku dát i takhle třeba na víčka, jako takovej i podklad, pod třeba pod stíny. No, super. Já jsem úplně spoko. Jinak ten korektor skvěle funguje i třeba, když si chcete takhle projasnit, jo, nějakým záležitostem. Nemusí to být vyloženě jenom pod oči. Takže já ho dám klidně takhle ještě na nos. Dám ho takhle do středu, protože on se tak hezky ztrácí, že ani nepotřebuju štětec, jo. Takovej hezky jako sametovej, hezká krémová textura. Fakt jako super. Takže tenhle ten korektor taky určitě klidně můžu doporučit, protože je v pohodě, pokud hledáte něco, co je trošičku víc krycí a zároveň se s tím hezky pracuje. Teď byste možná očekávali, že dám pudr, ale ten až za chvilku, protože nejprve právě dáme ty krémové produkty, které tu mám. Mám tu další. A to už je, vidíte, s jiným obalem. Red Wine se to jmenuje. A tohle je tvářenka, která teda má takovéhle balení. Opravdu pěkný balení. Moc se mi líbí. A je to normálně takhle, že má takovejhle ten aplikátor. Jo, a ta tvářenka je teda brutálně pigmentovaná. Takže já si jenom dám ťupku takhle na ruku a vezmu si štětec a takhle ji rozpracuju nejprve trošku takhle na ruce a pak teprve ji budu aplikovat na tváře. Jo, protože když dáte rovnou ťupku na ty tváře, tak fakt jako je to docela síla a takhle pak se s tím lépe, daleko lépe pracuje prostě, no. Když si to nejdřív rozpracujete na té ruce. Jo, takže tak. Druhá. A můžete tu tvářenku, je to takový jako multifunkční, takže ji můžete použít takhle jenom jako na tváře, když chcete, anebo ji můžete použít klidně i na rty. Jo, takže má takový dva v jednom. No. Up. A je to. Tvářenka hotová a myslím si, že taky vypadá pěkně. No a teď přijde ten slibovaný pudr, který má takovýhle krásný tropický balení
a jmenuje se Flawless Setting Powder. Je to teda v odstínu 01, je to teda transparentní pudr a to balení teda vypadá takhle. Krásný, pevný, takový kvalitní. Co je ještě obrovskou výhodou toho pudru, je, že on uvnitř má labutěnku teda, kterou já jakoby nepoužívám na to pudrování, ale lze. Ale on má uvnitř právě takovouhle tu síťku, přes kterou jde samotný ten produkt. Takže já si vezmu klasicky normálně štětec, trošku opráším, abych zase nenanes hodně a zafixuju ten make-up celý. A krásně je jemňoučkej. On je úplně ten pudr sametovej a udělá úplně mega vyhlazený efekt. Tak a je to paráda. No a teď použiju linku. Dlouho jsem nepoužil žádnou linku tekutou. A já tu mám tady tu, která má zase takovýhle minimalistický jednoduchý balení. Píšou teda, že je waterproof. Je to teda linka ve fixu. A ona je super, protože ona má ten hrot z těch štětinek, jo, že je takovej hodně precizní, je kratší, ale úplně perfektně právě se s ním pracuje. Má ještě v sobě takhle, že se musí promíchat, nebo promíchat, že to udržuje právě tu barvu v tom štětečku a skvěle se s ním pracuje, takže já jdu na to. Linku mám hotovou, podívejte se, jak krásně se s ním pracuje. Nebo pracuje, jak prostě krásně vypadá, černočerná, úplně super tenkej hrot, takže uděláte úplně miniaturní linku, kdybyste chtěli. Já jsem udělal trošku větší, ať je to trošku výraznější, protože já tady nemám žádný oční stíny. No a teď použiju poslední produkt, ten už jste ale v nějakém předchozím videu viděli, a to je tady ta linka, která je tedy zlatá, nebo ona není zlatá. Tohle je odstín 04 Matcha Jade a je to taková linka, která je jako duochromatická, že odráží světlo, takže ona je taková zlato-zelená, jak můžete vidět. Jo, a je teda taky tekutá, má normálně tekutý štěteček, padá takhle, těch odstínů, tam mají tady těch linek nespočet, mají tam hodně a já už mám na cestě teda další dva, protože mě se tady ty barevný strašně líbějí. Takže jdeme udělat trošičku i něco tady na tu černou, ať to nevypadá úplně tak jako jednoduše. Ale samozřejmě tohle už by mohlo být klidně konečný líčení, takový jednoduchý. Tak, já už jsem aplikoval i tu lesklou linku. Já nevím, jestli to úplně takhle uvidíte, ale já jsem vlastně ji dal jenom nad tu černou a tady jsem udělal takový jako jenom tři tečky. Ale nevím, jak půjde vidět hodně to, jak se mění, jak je jako barevná. A je super, protože ona pak zaschne a prostě drží. No, ale přitom se odličuje fakt jako docela dobře. Takže za mě úplně super, takovejhle trošičku grafický jako look. No. No a jdeme na poslední věc, nebo na předposlední věc, kterou tu mám, ale kterou teďko nevidím. Možná, že jsem na ní zapomněl, tak vydržte, já si pro ní skočím. A tou je samozřejmě řasenka, která má zase opět ten černý obal, má i černé balení, takovéhle jednoduché, tady takhle i s nápisem, že by měla být teda objemová, ale i prodlužující. A co se týká kartáčku, tak ten je silikonovej a ten teda vypadá takhle, mi si to zaostří, jo. Jo, takovýhle jednoduchý silikonovej kartáček. No a ta řasenka, s ní se pracuje dobře. Neřekl bych, že úplně zahušťuje, že by dělala objem, ale spíše bych řekl, že prodlužuje ty řasy, protože to je úplně úžasný a hezky je teda odděluje, ale to je hlavně i díky tomu kartáčku, který je silikonovej. A mě vždycky se s těma silikonovýma kartáčkama pracovalo mnohem líp. Řasenku mám hotovou teda, jak jsem říkal, spíše prodlužuje, než aby jako úplně zahušťovala. A poslední teda úplně krok, musíme zafixovat celý ten make-up a na to tu mám tady ten setting spray. Velmi nápadně mi připomíná setting spray od Urban Decay. A má i docela hezky jemný rozprašovač, tak hezky jako voní,
No a to je všechno. Takhle je kompletní líčení a já si vám ještě takhle ukážu, jak teda vypadá jo, ta linka. Nevím, jestli ji uvidíte. No, prostě mně se ten look takhle líbí. Takže to by bylo z líčení úplně všechno. Dejte mi vědět skválně, jak se vám líbí takovýhle líčení. Co se teda týká těch mých favoritů, tak určitě mám tu teda tři. Ten bronzer v tom styku, ten je skvělej. Ta tvářenka, ta je taky parádní. A samozřejmě ty linky ve fixu, ty jsou taky bombastický. I ten korektor je dobrý, i ten pudr je teda perfektní. Ale říkal jsem, že tady vypíchnu pouze tyhle ty tři produkty, jakože úplně top. Takže toť za mě teda značka Focalure, kterou teda seženete na Joomu, takže se po ní můžete mrknout. Já vám dám odkazy na každý ten produkt, ale můžete se podívat i co nabízí ta značka i dalšího. Ona má samozřejmě i paletky očních stínů a tak dále, několik druhů, i třeba těch make-upů má, myslím, že mají určitě i nějaká BBčka a tak dále. Ale to zase nebudu hromadit úplně takhle věci. Myslím si, že tady to úplně bohatě stačí. No, takže to by bylo teda úplně už všechno. Už nebudu dál okecávat tady to líčení. Teď, aby to tady fakt nemělo jako půl hodiny. No a nevím, jestli se vám ještě přihlásím s něčím, anebo jestli se vám přihlásím až rovnou o týden později, kdy je právě ten Design Market, kdy navážeme na druhou část tady toho vlogu. Já a můj odraz vás neplánovaně opět tady zdravím. Přihlásil jsem se dřív než na ten Design Market, protože já jsem vůbec neměl v plánu se teď takhle přihlašovat. Ale hlásím se vám proto, že teď jsme akorát přišli z města a zase jsme trošku něco pokoupili, jak jsem si říkal, že bych vám to mohl ukázat, že by se vám to třeba mohlo líbit. Stavovali ale tam to máme společný. No, protože jsme se stavovali v Rituals, chtěl jsem jenom očmuchat novou limitku, no a odešli jsme o 2500 lehčí. No a v Half Price jsme byli se podívat a tam jsem si ulovil krásnou mikču, takže říkám, to vám musím ukázat, protože je moc hezká. Je to teda takováhle krásná mikina, barevná, takováhle růžovo-modrá, obláčková, podívejte se. Je teda od značky Guess a má tady takhle vytlačený takový otazník a hrozně se mi líbila. A mně se právě líbí tyhle ty mikiny, když mají, že nejsou ve spod, že tam nemají ten chlup, jo, že prostě když ji pak sundáváte, že nejste všude chlupatý. A tak se mi hrozně líbila a ta byla za 1200 zlevněna z 2387, takže vám ji ještě krásně ukážu na sobě. Ona je vlastně podobná takovou tu, co mám teď já na sobě, tak stejný vlastně materiál. No a ta mikina vypadá takhle. Jo, no není krásná. Mně se moc líbí teda. Moc hezká. Je teda trošku delší taková, ale ona asi jakoby tak má být. Ale moc hezká. Takže to se mi páčí. No a teď jdeme teda na ten Rituals. No a tady mám teda ten Rituals, jsem si vyndal. Britney ta by chtěla dovnitř, tak pojď. Do úzký tašky. Chtěl jsem očuchat novou limitku, kterou tam mají, protože má takovouhle krásnou fialovou barvu. Jmenuje se Ritual of Yozakura. A nakonec se neodolal. Vzal jsem tady ten scrub, který je na tělo, sprchovej, a tenhle ten krásný difuzér, protože on má nádhernou lahev, která se mi tuze líbí. Jinak ten scrub. Jo, a ještě jsem k tomu takhle tam dostal k nákupu tady ten setík jako dárek, takový miniatury, kde je ten z té samé řady, tak je ta sprchová pěna a tělový takhle krém. Jo, ještě vám ukážu ten. Jo, počkejte. Takže scrub vypadá takhle. Je takový jako krémovej, ale je dostatečně hrubej na to, aby hezky vlastně obrousil. Protože ten, jak jsme kupovali v té limitce toho draka s tou švestkou, který božsky voní, tak ten je takovej krémovej a hodně jemnej, protože prý v něm je celulóza a není v něm vlastně sůl nebo cukr.
jako tady v těch ostatních, jo. Takže tak, takže krásně to voní teda, už takhle, když jsem to otevřel. No a ještě vám ukážu ten difuzér, jak vypadá vevnitř. A ten difuzér má právě takovouhle krásnou lahev. Tak je taková fialová tmavě, taková vysoká, fakt krása. A voněl moc pěkně, teda čuchali jsme tam k němu. Takže to by byla takhle ta fialová řada. A pak, to není všechno, pak si tam kupoval Jarda dvě věci. A to tady na vousy, tady ten hydratátor. A tady vlastně jedno je takový gel, jakoby na vousy, ale s tím, že to hydratuje i tu pokožku. A druhý je stylingový krém. A má to takovýhle... Takovýhle lahvičky ve skle, pumpice, moc hezký balení, Rituals má. No a potom ještě si mohl vlastně vybrat dárek, tak si vybral z té právě pánské řady a ta obsahuje, to ani nevím, co obsahuje, asi tady tu sprchovou pěnu, jo, sprchovou pěnu a tady nějaký antiperspirant spray vidím. Tak to se hodí, co? To je hezký jako dáreček, docela velký dárky a super třeba i na cesty. No a ještě právě tam dokupoval, aby mohl dostat ten dárek, tak ještě šampon, takže ten budu zkoušet já. Měl by to být s kofeinem nějaký posilující šampon, tak jsem na něj teda zvědavej. A pak ještě jako dáreček dávala takhle Jardovi krémy anti-agingový. Na pleť, takže... Já už jsem starý. Já se podívala prej. Já vám dám anti-agingový krém. Takže to bylo docela vtipný. Takže to by bylo vše z Rituals. No a já už se teď přihlásím, tedy až v neděli, až půjdeme na ten Design Market. A vás zdravím takhle zvenku u pokračování vlogu. A my právě jdeme teď na Design Market, takže další záběry uvidíte z Design Marketu. Náma ségra a já jsem vám chtěl ukázat, tady máme takovýhle krásný příběšek, který si určitě pamatujete z vlogu, je to od Květy z Louky, no a chceme, jestli tam budou, tak něco pořídit ještě neteři, že? On its way out, I wasn't sober and I was thinking out loud. I spoke of your bravery, your wit and audacity of coming over and letting go of it all. Please move close.
já doufám, že se vám záběry z Design Marketu líbily. Mimochodem, já se vám hlásím o 2 dny později, protože my jsme se vrátili až asi v 6 hodin večer. Ne, že bychom byli na Design Marketu tak strašně dlouho. Jako dlouho jsme tam byli, samozřejmě, ono to vždycky nějakou dobu zabere. Nějaký 2 hodinky třeba i. Ale my jsme se pak ještě stavovali v IKEA a tak, takže jsme ještě nakupovali. Ještě uvidím, jestli vám to dneska tady ukážu ve vlogu. Každopádně ještě, dokud je světlo, já jsem teď přišel z práce, tak vám ukážu, co jsme si z toho Design Marketu pořídili. Takže jdu dát foťák na stativ pěkně a ukážeme si to. Tak předem se omlouvám, jestli za mnou vidíte nějaký jako bordel, protože mi ještě přišel balíček, tamhle kousek kouká z Trendyolu, ale to vám ukážu příště. Nicméně hnedka začneme. První, co jsem takhle tu měl, co mě napadlo, co bych málem zapomněl, tak jsme si koupili kombuču. Byl tam stánek s kombučou a my jsme si koupili tady tu a pokud to správně čtu, tak ta značka se jmenuje JZT, i když takhle to vypadá jako Iza. Koupili jsme si tam 4 tady ty kombuči. Kombuča, bych řekl, že poslední dobou má velký rozmach, ještě větší než dříve. Připadá mi, že všichni teď jako jedou s tou kombučou a všichni chtějí. Není to úplně levná záležitost. Jedna tahle ta lahvička stála 110 korun, ale myslím si, že to zase úplně není úplně to nejhorší, co jsem viděl. Každopádně, tady ta je tedy z příchutí třešně, vzal jsem tam 4, prosím vás, jo. Potom tady yuzu a graviola, tu prý měli poslední, takže mě jako nalákali, že taková podpultovka, ne podpultovka, ale měli prostě poslední, tak jsem si ji taky vzal, ještě jsme je neochutnávali. Potom jsem vzal samozřejmě mango, to nesmí chybět, cokoliv s mangem, tak já zbožňuju. No a úplně poslední, ta 4., tak to je kávová kombuča, na tu jsem hodně zvědavej, protože mě zajímá ta chuť, jak bude chutnat. Takže to by byly takhle 4 kousky ze žrádelního koutku, který vydrží. Máme je v ledničce samozřejmě a dneska už je společně ochutnáme, nebo společně s Jardou je ochutnáme a už se na ní těším, protože vypadají moc dobře. Jo a ještě jsem chtěl říct, že kdyby tady byly nějaký takový zvláštní světelný efekty, což teď vidím, takový pruhy, tak to je sluníčko, který se odráží z naprotějšího baráku. Takže doufám, že vám to taky nebude úplně vadit, že budu takhle uprostřed pruhu. Ale pokračujeme dál. Jelikož Jarda má trošku obsesy na hrníčky a už se nám jako úplně tak nějak jako nevejdou do kuchyně, jo. Ale tyhle ty se teda líbily i mně. My jsme to tam všechno obešli a tyhle ty nás fakt moc zaujaly. Jsou od značky Studio Hand. Tady to studio je z Prahy. A jsou to takovýhle nádherný malý hrnečky. Já vám samozřejmě ukážu takhle blíž. Takovýhle na kávu. S modro-zlatým takovýmhle designem. Fakt moc pěkný. Z těch jsem úplně nadšený. Mně se strašně moc líbily. No a taky zase se těším, až si do nich uděláme kávu. Samozřejmě to není jako úplně na cappuccino nebo tak. Ale třeba prostě na malý, protože někdy nemám chuť úplně si dělat třeba cappuccino nebo latéčko, tak si udělám normálně jenom větší kávu a trošku si tam třeba cmrnu mlíka, takže tady na to budou tyhle ty velikosti absolutně ideální. V záběrech jste taky viděli krásný šperky, které byly takový jako z plechu zlatý, no a prostě mě se tam hrozně líbily jedny na ušnice. Je to teda značka Ao, jestli to říkám dobře, najdete je teda na Fléru, já vám na všechno dám odkaz. A jsou to tady ty krásný naušnice. No neřekněte, že jsou krásný, jsou takový dlouhý, vysací a takhle, takovýhle mají nádherný design. Takový 3D. Fakt se mi strašně líbily. A líbilo se mi snad všechno, co tam úplně měli tady od té značky. Opravdu krásný, jde vidět, že to jsou prostě takový fakt designový kousky na ušnice a moc se mi líbí. No, ještě uvidím, komu je věnuju. Komu by se líbily, komu by se hlavně hodili. Tak a jdeme dál. Dále tu mám silonky od Splunch. Já jsem vybral s takovýmhle krásným designem, jakoby kitky. Tady to jde vidět na té fotce. Jsou ve velikosti tedy M
a jmenují se V zahradě a jsou modrý, jsou to navy blue. Já vám, když tak, jestli zase na to nezapomenu, dávám sem fotku, jak by měly vypadat normálně jako by roztažený. Já je nechci úplně rozdělávat. Jsou teda v síle 40 den a každý kousek je prostě 100% eko originál a eko jsem chtěl říct, protože tady čtu, že právě používají pouze ekologické barvy, které nedráždí pokožku. Tyhle ty silonky hodně si chválí i Luca, třeba Sejroška, moje mamka má, myslím si, že dvoje a taky nadmíru spokojená, tak tady ty určitě taky poputujou jako dárek. A vzal jsem M-ko, to je takový univerzální, bych řekl, že to není prostě ani S, ani L. Uvidím ještě, komu je a zase pověnuju. Ještě tu mám další šperky. Tentokrát ty už jste určitě, nebo tuhle tu značku jste u mě taky viděli. Je to značka tedy od Marty a mám tady naušnice, které si vybrala moje sestra a jsou taky moc pěkný. Jsou to takovýhle kytičky, takovýhle růžovoučky na takhle kroužcích z chirurgické ocely. Vypadají moc hezky. Oni měli, původně byli na zlatých kroužcích, ale sehře se spíš hodějí takhle ty stříbrný, protože nenosí úplně jako zlato, takže nám to tam právě paní vyměnila takhle za ty stříbrný a jsou moc hezký taky. Takže tak. Předposlední kousek, který tu mám, tak to je z papíru. Je to spíš něco takového kreativního i, aby jsme si to udělali sami doma. Určitě jste viděli v záběrech, jak tam ukazuju takový krásný věci z papíru, i když to tak na první pohled nevypadalo, ale možná, když vám ukážu tenhle obrázek, tak už budete vědět. Je to značka tedy Cut & Glue a ona vyrábí právě, nebo má takovýhle krásný, různý, i stromky, i zvířátka, tak a mě hrozně zaujal set tady těch tří květináčů tady s těma kaktusema, který jsou teda celý komplet z papíru a co je zajímavý, tak je i to, že vlastně tady vzadu, to jde možná vidět, že ty kaktusy tam nedrží napevno, ale jsou na magnet a vy je můžete přesouvat prostě do jakéhokoliv toho květináče. A nebo i ty květináče, když se vám nebudou líbit ty kaktusy, tak si můžete nechat jako dekoraci úplně samostatně bez těch vlastně jako rostlin, bez těch kaktusů. Hrozně se mi to líbí. Cenově si myslím, že to je docela dostupný a je to takový, že vy si to vlastně musíte složit sami, že já vám to takhle ukážu, pokud se mi to podaří rozdělat bez toho, aniž bych to nějak jako rozerval úplně, jak vypadá ještě to balení. To vypadá takhle, to celé otevřete, něco vypadlo. Jo, to jsou ty magnetky, které se pak přidělají na ten kaktus. A prostě máte tady úplně kompletní takhle návod. Jo, a tady máte takhle tvrdý prostě papír a jsou tam takhle ty různý vlastně ty kytky, tady jsou ty květináče, vy to musíte vystříhat a prostě složit a slepit, tady jsou ještě takhle barevný, na ty kytičky třeba, na ten kaktus, jo, velmi jako zajímavý, hezký a mně se to líbilo a vypadá to krásně, originálně a vůbec byste opravdu neřekli na první pohled, že je to z papíru. Poslední věc, kterou tu mám, tak to je taková dekorační věc také do bytu. A to je takovýhle věnec, je to vlastně takovýhle dřevěný kruh a na tom je takováhle vlastně suchá vazba, kterou vám takhle ještě ukážu blíž, jak to vypadá. Krásně. Mně se líbila i ta kombinace barev právě s takovou tou žlutou. Moc hezký. Jmenuje se ta firma Decoring a vy si takhle můžete u nich i na zakázku udělat vlastně různý motivy z čehokoliv, taky jste viděli v záběrech, takový ty jednoduchý kruhy, tady to už je takový jako bohatší, hezčí a vydrží to i dlouho, tady to má teda očko, takže ono to patří takhle. Takhle by to mělo být. Jo, ale myslím si, že to je asi jedno, fuk, jak si to tam přiděláte. Takže to se mi fakt moc líbilo, myslím si, že to vypadá jako krásná dekorace, nevypadá, ale je to krásná dekorace. No a my pověsíme, myslím, na zeď, už máme místo. A to by bylo vlastně z Design Marketu úplně všechno. Samozřejmě, že člověk by si tam toho pořídil hromady, hafo, ale to bych jako
musel mít asi trošku jinou výplatu, ale dají se tam fakt pořídit krásný kousky, to je ideální místo prostě na dárky, když chcete někomu věnovat něco originálního, nevšedního, i když je to z Prahy, vím, že pro spoustu z vás, co mě třeba sledujete, tak je to daleko, že se nemůžete osobně dostavit prostě přímo na ten design market, ale je fajn, třeba protože oni samozřejmě uveřejní každý ten design market vždycky v předstihu, tak třeba když byste si někdy udělali výlet, tak se tam podívat osobně, anebo ne, když nemůžete teda, jsem chtěl říct, já mám totiž myšlenek zase jako víc, co bych chtěl říct, takže se mi to plete jedno přes druhý, doufám, že to omluvíte, ale chtěl jsem říct, že aspoň jsem rád, že vám můžu takhle natáčet aspoň nějaký záběry, ať aspoň víte, co a jak vypadá a můžete si to klidně i objednat online, klidně, jo, protože vlastně skoro každý ten prodejce má prodej i online, buď mají vlastní e-shop, anebo je seženete na Flairu, což spoustu prodejců stále takhle má, že nemají vlastní e-shop, ale jsou právě jenom na tom Flairu. No, takže to by bylo všechno. Já tady sedím na nohách a mám je úplně prkený, takže já to jdu tady takhle uklidit, ať kočky si toho nevšimnou, aby to celý tady všechno neroztrhali. A uvidím, ještě se vám asi přihlásím. Já vám ještě teda ukážu tu IKEA, to jsou jenom dvě věci, které jsme tam kupovali, které třeba by vás mohly zajímat, který byl by to třeba dobrý tip, pokud to neznáte, tady za mnou jinak sušák, protože my tam máme lněný povlečení, jsme prali, nebo Jarda pral, my ho nesušíme teda v sušičce, protože to se bojíme, ten len tam takhle suší, takže ho sušíme takhle volně, no a jdu teda na tu IKEA. Jarda si tam pořídil hrnec, tady ten nerezovej, tady ten vysoký je 5-litrovej a to hlavně proto, protože on teda má tady to síto vevnitř v balení, což je super, když vaříte třeba těstoviny nebo něco, co je potřeba pak slívat, tak tady tím pádem to nemusíte slívat, ale jenom vytáhnete to, okapete a máte to a je to kompletně vlastně nerezový, i to síto, takže úplně super. A my z toho nerezu, z té IKEA vlastně máme hodně teď toho nádobí a je úplně super, jsme spokojení, protože ono prostě prý v nerezu je stejně nejlepší vařit. Je to jako by v rámci nějakého třeba asi i non-toxic nebo tak, tak je nejlepší prostě ten nerez. No. A ta IKEA bych řekl, že má dobrou kvalitu za super ceny. No a pak jsme tam kupovali dva koberečky, takovýhle obyčejný, tady ty sorco, stály myslím, že 99 korun, prostě úplně levný. A chceme je dát sem, protože my tam máme tady ty chlupatiny, ale jak můžete vidět, už je tam taky flek, tak oni kočky na ně docela rádi blijou. Jo, takže oni jsou prostě věčně špinaví, protože jsou prostě furt zeblitý a už nás to prostě nebaví, jak jsme říkali, že tam dáme prostě nějaký kobereček. Viď, Enzi? No? Mluvím o tobě. No? O Britney teda taky, ale hlavně o tobě. No a je to úplně jednoduchý takovýhle kobereček. Počkej, ten ho roztáhnu, jo, takhle a jako prostě předložku. Akorát on docela hodně klouže, takže my budeme muset pořídit nějakou tu protiskluzovou ze spoda, tam dát síťku, nebo jak se to, nebo co to je. A aby to tak neklouzalo, no, protože pak bychom stali, šlápli na to a ujeli bychom a to by jsme jako úplně nechtěli, no. Ale jinak to vypadá hezky, takový jednoduchý, prostě obyčejný a to úplně bohatě stačí. Hlavně se to dá prát, takže když to poblijou, tak se to aspoň vypere. Ne jako ty chlupatý, to je prostě nepraktický na to čištění. No, takže tak. Čau, Enzi. Ahoj. No. No a já bych se s váma pro tenhle ten vlog rozloučil. Já myslím si, že délka je úplně dostačující a rovnou vám asi začnu natáčet další vlog, ať mám něco do zásoby. Takže jo, pokud jste náhodou narazili na můj kanál nově, budu rád, když mi zanecháte odběr. Nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Samozřejmě budu rád, když mě budete sledovat na Instagramu. Říkám to furt, neustále to tady opakuju, už je mi to úplně trapný, protože tam se dozvíte veškeré novinky dřív než tady na YouTube.
No, tak to je všechno. Mějte se krásně a já se přihlásím příští neděli zase u nového videa, jako vždycky v 9:30. Čau.